Jako dalšího v rubrice Váš názor jsme oslovili zastupitele Vladimíra Krále a zeptali jsme se ho na některé věci, které jsou spojené s areálem Nového rybníka. V poslední době se vynořily informace, že by se mohl opět se mluví o tom, že by se mohl tento areál na Novém rybníku, kde sedíme, spoplatnit. Jak se na to díváte? Já už jsem ty informace některý zaslechl právě na sociálních sítích. Mně teda se to zdá velmi nekoncepční záležitost. Pokud tedy spoplatní ten areál, tak se to mělo udělat hned a vůbec s tím počítat a od samého začátku příbramákům tedy sdělit, jak se vlastně ta, řekněme, finanční politika povede. Pokud už dneska ten areál v této sestavě nebo v této podobě je hotový, tak jakoby zpětně ho spoplatňovat, nebo dokonce, jak jsem slyšel ty nápady, oplocovat a podobně, považuji za totální nesmysl. Totální nesmysl, který snad svědčí spíš o tom, že pokud se to tady nějak budovalo a připravovalo, že se to budovalo naprosto nekoncepčně. Protože přijít dneska s tím, že to budeme jakoby ex post poplatňovat, krok špatným směrem, za mě teda ne. Přejdu o kousek dál do letního kina. Letos letní kino nefunguje žádným způsobem. V minulých letech přece jenom nějakým způsobem fungovalo třeba i na ty staré kotouče. Jak se díváte vy na tohle? Já jsem některou tu polemiku kolem toho taky vnímal. Musím říct, že mě to trošku překvapilo, zvlášť když tedy v celém tom okolí kolem nás ty letní kina fungují, oni prožívají takový nějaký zpětný boom. Tak vzhledem k tomu areálu, co tady máme a vůbec k tomu, že chceme tedy město dál posunovat v té kulturní oblasti, tak mě to překvapilo nemile, respektive zklamalo. Ty kroky, které se teda udělat mohly, i řekněme pomocí té zápůjčky, tak bych určitě považoval za správně. Nebo nákup toho nového přístroje, který to měl, není tak velká částka, aby právě toto ten rozpočet zatížilo. Takže tady trošku já jsem zklamán.